Tady jsem si koupil světlo, to je zapojení. Vsadil jsem to do hliníkových lišt. Je to 1 metr dlouhé. Je to na dálkové ovládání. Tu jsou další propoje. Tady. To se celé spojí pěkně. Tu je trafo na to. A tu je dálkový ovladač. Tím dálkovým ovladačem můžete měnit barvu. Zelená, oranžová, červená, bílá. Všelijak můžete měnit barvu. Tak. A tu to bude pěkně dané. Tu jsem si dal takové lišty, to už mám jedno světlo hotové. To už jsem dělal předtím. A tak to bude vypadat. 2 zářivky nechám, jo, a zbytek tam přidám. Tady jsou rybičky, plavu, už se těší na nové světlo. No, tak to je asi tak všechno, co jsem chtěl říct. Díky, naschle.